jsme byli pozváni na tento opening, na otvírací den nové prodejny Elektro Alexe i prémiové řady zboží této značky opětně. V jiném počtu, ale... Velice rád, že vás tady dnes mohu přivítat. Byla založena před 24 lety. Společností na trhu s 50 letou tradicí. Jeho potlesku přichází slavnostní představení. Dobrá věc se podařila. Takže vemte zpátky číše. A samozřejmě ke každým narozeninám. Město podání. To zabalte a doporučujte, nebo pošlete do Prahy, i třeba spoustu věcí, půjdeli ráno, já to chápu. Tak dámy a pánové, tak toto je narozený nový dort a popovídali jsme něco možná speciálně tady. Byly malé, těžké, obsahuje až 5000 korun. Yeah.